super, já jsem strašně rád, že jsem Petra Vidru zničil nejenom fotbalově, ale i na mikrofon. Já si souhlasím a hlavně jsem měl dobrý standard, že já jsem tak dobrý s mikrofonem jako bez něj, protože horší vlastně být nemůžu, takže ten mikrofon pro mě není žádnou překážkou. Fotbal je Tomáš Rosický. Pavel Nedvěd, jsem rád, že mi to nevyfouká. Já mám totiž podle Pavla Nedvěda v sportovní přezdívku, která od něj odvozená, vymyslel mi Daniel Čech, on je Grande Paolo a já jsem Piccolo Pietro. Ale já to mám tak, jakože hraju tady za Realto Praha a Realto Praha se vlastně ničím jiným nezabývá než charitou a vždycky je dobrý si hejpnout kostrou a vydělat nějaký prachy pro potřebný, takže vždycky rád. Tak já myslím, že mám bezvadný spoluhráč, všichni hrajou fotbal líp než já, teda skoro, no. Já měl hrozný střev a bohužel právě kluci mi volali, že právě nejde žádný fotbalista, naštěstí pak přišel Vlasta Vidlička, ale jinak to byli prostě všechno herci a to jsou dřeváci hrozný. No už byli experti, kteří tam kopli, ale samozřejmě jsou tady chytači a potapěči si myslím, takže myslím si, že nemusíme se ničeho bát. V rámci projektu Praha město fotbalu si Pražský fotbalový svaz pro návštěvníky Ratolestfestu připravil velmi pestrý program. V dopoledních hodinách se tady uskutečnil turnaj Neberte nám naši hru pražských fotbalových klubů a odpoledne Pražský fotbalový svaz vyzval osobnosti Realto Praha a uskutečnil fotbalovou exhibici. Návštěvníci se mohli vyzkoušet fotbalovou arénu. Čekala tady také na ně fotbalová klec a fotbalový kulečník. Rodiny s dětmi se díky dnešku mohly dozvědět, kam dát své děti na fotbal. Díky tomu, že se Praha stala evropským hlavním městem sportu v letošním roce, mohl vzniknout projekt Praha město fotbalu a mohli jsme se dnešním dnem tady účastnit.